Možná máte doma minci za několik desítek tisíc nebo dokonce milionů korun. Včera večer se v jednom z pražských hotelů vydražil dvoudukát z první republiky, a to pozor, za astronomických 20 milionů korun. A já doplním, že se tak zařadil mezi nejvzácnější vydražené kousky. Hodnotné ale mohou být také běžné mince, které možná máte v peněžence. A když si teď načtete QR kód, který se objeví na obrazovce, dozvíte se přesně, jaké mince jsou žádané a kolik za ně můžete dostat. Jedná se konkrétně o dvoudukát z roku 1937 a výjimečný je tím, že byl vyražen pouze ve 4 nebo 8 kusech. Vidíme tam patrona českých zemí svatého Václava s heslem Nedej zahynout nám i budoucím. Na druhé straně je český lev a opis Československá republika. Letos se nakonec podařilo překonat rekord z předešlých let. V roce 2017 jsme dražili také dvoudukát 37, ten se vydražil za necelých 16 milionů korun. Desetidukát z roku 1937, ten se vydražil za 16,5 milionů korun. Proto je dobré zbystřit a prohlédnout doma všechny staré a neobvyklé mince, které se dávaly nejen za první republiky, takzvaně do kolébky. Jejich cena vás může zaskočit. V případě, že někdo najde z dědictví nebo někde doma po předcích nějakou minci, je dobré zjistit, jaký je to ročník, co to je za mince, jakou má dneska cenu, protože běžný ročník dukátu může stát 20 tisíc korun, 30 tisíc korun a ten neběžný může stát třeba několik milionů. Podle numizmatiků je určitá šance najít minci, která by mohla být nějakým způsobem vzácná. Nejčastěji se jedná o ty, které mají určitou vadu. U mincí existují různé drobné výrobní vady, jsou to vlastně chyboražby a potom na sběratelském trhu můžou dosáhnout vysokých cen. Populární chyboražba je 10 koruna z roku 1993, kde je jedno písmenko na minci menší. Tahle 10 koruna je z roku 2015, tahle z 2013 a tahle z 2019. Tak snad při prohledání vaší peněženky budete mít přece jenom větší štěstí. Jan Hošek, CNN Prima News.